Jinak děkuju všem lidem, co mi pokazili vztah a tedy. Fakt moc děkuju. A jinak už tenhle skurvený Instagram nechci. A budu ho prodávat, protože už mi to nebaví. Jsou tady jenom samý falešný zbrdi. Takže tak. Kdo chce můj Instagram, ať mi napíše. A prodám ho prostě, nabídne to nějakou cenu. Prostě už ho nechci, ten Instagram. Končím s hudbou, končím s Instagramem, končím se všem. Končím s Instagramem, končím s hudbou, končím. Budu jenom maximálně možná na Facebooku, to je maximálka, kde budu. Aha, seru na všechno. Udělám si možná nový účet Instagramu a tak, no. Jinak jste fakt jako mrtky lidi. Jste fakt mrtky. Lidi, promiňte, že teď vám neodepisuju, odepíšu za chvilku. Něco se dostane do internetu, jeho bankovnictví a tak. A potom hned vám budu odepisovat na ten prodej Instagramu. Protože už nechci. To je době jeba na Instagramu. Protože to tady jsou samý falešný mrtky. Ale to asi. Lidi, teď vám budu odepisovat ohledně toho kupě Instagramu a tak. A no, prostě vám napíšu, teď vám budu odepisovat na ten Instagram. Takže tak. Jo, a jinak hodně lidí mi teď napsalo s tou jakože flaškou, nebo jak to bylo. A prostě jsem to dal kvůli ní. Ale to je jedno už. To už je jedno. No dobrý. Takže Instagram dneska už prodávám.